Opatření je, že se zakazuje s účinností ode dne 11. března 2020, to je zítra, osobní přítomnost žáků a studentů na základním, středním a vyšším odborném vzdělávání ve školách a školních zařízeních podle zákona číslo 561. A od tohoto momentu je většina z nás zavřená doma. To znamená spoustu času na věci, na které bychom si normálně nedalšili čas. Tohle je můj notebook MSI GR627RDX. Kromě 8 GB RAM má také 2 GB grafickou kartu NVIDIA GeForce GTX 1050. I přesto, že je o něco pomalejší, jsem s ním během 2 let neměl téměř žádné potíže. Jestli kdo sleduje moje streamy, tak ví, že na streamy potřebujete mnohem silnější stroj. Ty vole, ne! A tak jsme dali hravit dohromady společně s Jardou a sestavili nový stolní počítač. Nevěděl se, kolik to stálo, ale nebylo to málo. A tak v době, kdy každý šije roušky, jsem začal vyklízet svůj pracovní stůl. A mohu se ptát, kde na stole bude stát, tak je to přesně tam, kam právě teď padají 2 roky staré žvíkačky. A tak společně s mými předchozími komponenty tento stolní počítač doplní mojí sestavu ke streamování. To ve finále znamená, že by se mohl streamovat mnohem pravidelněji a bez lagů, v lepší kvalitě a jiné hry než například Minecraft. Pokud vás zajímá více o tomto stolním počítači, určitě si rozkliknete můj druhý kanál Mr. Palačinka, který najdete v popisku videa. Jelikož tedy bych chtěl v následujících dnech další videa ohledně tohoto nového počítače. A pokud by to někoho zajímalo, proč v tomto videu vlastně nebyl, je to kvůli tomu, že bude až ve čtvrtek.